Dobrý den, přátelé. Moje jméno je Ladislav Šabach, jsem ředitelem výstavby velkého významného projektu optimalizace traťového úseku Praha hlavní nádraží Praha Hostivař, druhá část, která navazuje na první část, kterou stavilo sdružení firem Strabag Eurovie. My tuto stavbu stavíme ve sdružení Metrostav jako lídr, firma Světelsky a stavby Mostů Praha. Tato stavba je vlastně za ústěním čtvrtého koridoru do uzlu Praha, proto tady máme tu prezentaci doplněnou o takovou základní schéma, jak ten uzel Praha vypadá. S tím, že se nachází mezi dvěma velkými pražskými nádražími, mezi Vršovice a Hostivaří. A to, co vidíte na té prezentaci, tak ta červená linie je vlastně ta nová stavba, kdy ze dvou třetin je v nové trase, kdy teda se nachází na území městské části Praha 2, Praha 10 a Prahy 15. Významnými milníky jsou prosinec roku 2020, kdy došlo ke zrušení té žluté linie. To je vlastně stará trať, kde jsme zrušili ke grafikonu, to je k 13.12.2020, tu starou trať a zprovozili jsme nově jednu ze dvou nových železničních stanic nebo zastávek. A je to Praha 1, která je teda umístěná kousek od stadionu Slávie, to se potom dostaneme dál v té prezentaci. Další a největší milník proběhl loňský rok v září, 24. září, kdy tedy jsme zprovoznili novou železniční stanici Praha Zahradní město, která tvoří, řekl bych, vždycky říkám trošku s nadsázkou, že to je první S-bánová železniční stanice v uzlu Praha nebo v České republice, kdy teda je umožněno přestup z železniční dopravy, z toho vlaku na pražskou hromadnou dopravu, na tramvaj, autobusy. Taky si případně tam ukážeme potom dál. Tak. Teď něco málo k těm stanicím nebo zastávkám, o kterých jsem mluvil. Zastávka Praha Strašnice na té prezentaci je vidět takový jako jeden snímeček, jak lidé přecházeli přes ty koleje. Byť zase v levé spodní části prezentace vidíte, že tam byla lávka. Tu samozřejmě nikdo nevyužíval. Takže lidi takhle chodili přes ty koleje, bylo to dost nebezpečné. Takže i z jeden důvodu, kromě zkapacitnění a zrychlení toho spojení mezi hlavním nádražím a Hostivaří a zapojení teda do čtvrtého tranzitního koridoru, tak byla i bezpečnost, aby se odstranil tenhle ten problémový bod a všude byly mimoúrovní křížení pod tou železniční tratí, což je významně kratší a bezpečnější z důvodu toho, že, jak všichni víte, tak většina tratí v České republice těch hlavních elektrifikována a proto ta výhoda nebo to přemostění přes tu trať je trošku delší. To je jako zásadní věc. A důležitá věc je taky to, že tím, že jsme uvolnili tuto starou trať v tom úseku Praha, Zahradní město, Praha, Vršovice, tak tam vzniknul vlastně nový pozemek po té stávající trati, který se rozhodlo magistrát hlavního města Prahy využít pro budoucí cyklostezku. Říkají tomu drážní promenáda. Zajímavostí je tam třeba to, že nám v té stavbě chtěli, aby jsme jim ponechali určité prvky technické infrastruktury, tomu říkají. Je to kusy železničního svršku, staré sloupy tračího vedení, návěstidla pro zabezpečovací zařízení a podobně. Na dalším snímku máme umístění železniční stanice Praha Zahradní město. To je ten druhý kroužek zprava, tak to je jako to místo, kde se nachází ta nová železniční stanice. Plus se můžete podívat na to, v jakém stavu se nacházela předtím, než jsme se vůbec pustili do práce. Je tady vidět ještě koliště bývalého seřaděvacího nádraží, takzvané vjezdové skupiny, což bylo jedno z největších seřaděvacích nádraží v celé Evropě. Bohužel fungovalo jenom pár let, dostavilo se někdy v 92. roce a v 97. ho zrušili. Teď by se hodilo. Ale zaplať pánbu, že ho zrušili, protože jsme aspoň mohli postavit tenhle ten nový úsek té trati. Významná věc je také to, že je to první čtyřkolenný úsek v České republice. Pak na druhém obrázku vidíte takový velmi úzký podjezd přes, neboli i přemostění toho seřadivacího nádraží přes ulici Průběžná. Tomu se potom dostaneme.
Plus vidíte tramvajovou trať, která byla ve stejném tělese jako, jako ta komunikace, takže to bylo problémové místo, velmi úzké. Mnohokrát se tam zasekly kamiony a podobně, takže i tou stavbou jsme tohleto problémové místo v té Praze odstranili. Já si dovolím takovou krátkou poznámku o tom, že tenhle ten projekt je velmi významný i pro budoucí rozvoj tohoto území na Praze 2, 10 a 4. Uvolní to velkou oblast pozemků právě mezi starou a tou novou tratí, kterou jsme stavili. A je to v podstatě stavba jedna z mála takovéhoto typu infrastrukturálního, kdy dojde vlastně i k rozvoji toho území okolo. Další snímek k té nové konfiguraci toho přestupního uzlu železniční stanice Praha Hradní město. Je to řešeno ve dvou úrovních, proto tomu říkáme S-Bahn. I v té spodní uliční úrovni je realizována jednak rozšíření té ulice Průběžná, nová tramvajová trať, která je vedena v naprosto jiné poloze, než byla ta původní. A přesně pod tím mostem, kolega mi vždycky říká, musí říkat soumostí, protože ve finále je to tak, že pro každé dvě koleje je samostatný most, který je rozdělen ještě na tři celky. A ještě v jedné opěře toho mostu je umístěn odvojovací prostor pro cestující, kde jsou umístěny čekárny, toalety a podobné záležitosti. Takže je to jako komplexní záležitost. V průběhu té stavby došlo i k výrazným architektonickým změnám, především na zastřešení těch nástupišť, kdy všechny prvky potřebné pro to, aby cestující měl dostatek informací, odkud vlak odjíždí, kam přijíždí, to znamená informační cedule, informační tabule, rozhlasy, i bezpečnostní prvky, kamer, jakoby dohledu, jestli je tam ten provoz provozován bezpečně, tak se integrovalo do těch podhledů na dalších snímcích, potom vždycky budete mít možnost porovnat ten rozdíl mezi tou prezentací, tak jak si to představoval projekt, to si teďka ukazujeme, jak to ve finále dopadlo. Tak, další zastávkou je Praha Eden. Opět, je to jenom krátký popis toho, jak to vypadalo. To umístění je mezi ulicemi u Vršoveckého hřbitova a fotbalového stadionu, to je ulice U Slávie. Vidíte v té spodní části toho snímku fotografii, jak to místo vypadalo předtím, než jsme se do toho pustili. Tak. Tady opět vidíte, jakou měl projekt tam představu o tom, jak to bude vypadat a pak budete mít možnost porovnat, jak to dopadlo. Takhle to vezmeme trošku rychlejc. Ve Vršovicích nejvýznamnější částí rekonstrukce, že se to Praha Vršovice je nejenom kompletní rekonstrukce železničního svršku a spodku, pak jsou to především kompletně nová nástupiště, osazená po určitých změnách, kterou jsme se stavební správy železnic dali dohromady. Je to i nový systém zastřešení, o tom jsem mluvil při tom, když jsme si povídali o železniční stanici Praha Zahradní město. Stanici tedy tvoří 11 průjezdních a 17 kusích kolí, je to v té prezentaci napsáno, a náklady ovoz stanice. A je to zaústění tratí z Krče do odstavného nádraží Jih, do depa kolových vozidel Vršovice a pak dále samozřejmě průjezdně do Prahy hlavní nádraží, kde ta stavba naše končí před Vinohradskými tunely. A další poslední fází toho velkého projektu by v příštích letech měla být kompletní rekonstrukce dvou ze tří Vinohradských tunelů, kdy se tedy to propojí až do železniční stanice Praha hlavní nádraží. Jednou z nejdůležitějších věcí, která se povedla, jak jsem mluvil o tom městotvorném prvku, je to, že došlo k propojení dvou městských částí nebo částí Vršovic a Michle, kdy nebyl tím podchodem, kde teda ve Vršovicích v 60. letech byl při rekonstrukci v 60. letech vystaven podchod. Ten podchod nekončil na druhé straně v ulici Bartoškovi, ale vlastně umožnil pouze přístup na ty nástupiště. Teď ten podchod v nové konfiguraci je sice ve staré poloze, což, až si potom budeme vyprávět o tom, jak ta stavba probíhala, byl velký problém postavit něco ve stejné poloze a zároveň zachovat ten provoz těch cestujících.
protože jednou ze základních podmínek bylo to, že musíme zachovat v co nejvyšší míře železniční provoz, ať už osobní nebo nákladní dopravy. Což se nám tedy zaplať pánbu povedlo, ale o to komplikovanější to bylo. Tak. Opět na tomto snímku vidíte konfiguraci té železniční stanice, kde vidíte zastřešení nástupišť, ty nástupiště nový, plus to, jak si představoval pan architekt od projektanta, to jsem zapomněl zmínit, na ty nemůžeme zapomenout. Generálním dodavatel projektu pro správu železnic je firma Sudop AS. Sudop Praha AS. Tak. Teď si v krátkosti proběhneme to, co se událo na ulici Průběžné, neboli v té oblasti nově zbudované železniční stanice Praha Zahradní město. Tento snímek je z ledna loňského roku, kdy po zprovoznění železniční zastávky, nové železniční zastávky Praha Eden a zrušení stávající trati, nám bylo postupně umožněno realizovat dlouhodobé uzavírky komunikací přes ulice Průběžné v Korytech a Bartoškova. To je jedna z věcí, která s tou Prahou a se všemi úřady, se silničním úřadem a s TSK byla velmi složitá na koordinaci i se stavbami ostatními, protože to není jediná stavba, která se v tom období v Praze odehrávala. Takže ten snímek je zbourání zbytku tubusu toho starého podjezdu úzkého, který jsme si ukázali na asi 5 snímcích vepředu. A vidíte, že tam plně pracují bourací bagry na demolici a zbourání toho starého mostu, kdy část toho starého mostu byla už zbourána, aby jsme mohli postavit to, co vidíte na levém snímku toho slajdu. A to je teda samotný ten mostní objekt, to jsou mostí, jak mi říká kolega, těch mostů přes ulici Průběžná, který tvoří základ toho přestupního uzlu. Toto je pohled z jihu na sever, kdy vidíte už ve výstavbě a v další dlouhodobé výluce, která proběhla v letních měsících, začala 15.6. a skončila 15. září, kdy během té doby jsme museli všechny stávající konstrukce, jak komunikace, tak tramvaje, tak dobourání určitých částí mostu, zemní práce, přeložky inženýrských sítí, kanalizace, dva plyny vysokotlaký, vodovod, všechny odvodňovací systémy, které slouží k odvodnění spodku pod tramvajovou tratí a pod tou samotnou komunikací, vybudování nové tramvajové zastávky, doplnění přístupových trás chodníků. To všechno proběhlo během těch velmi krátkých 3 měsíců. Na dalších záběrech vidíte, jak se nám to rychle rodilo. Nemohli jsme si v tu chvíli dovolit to, že když samozřejmě projekt není nikdy dokonalý, ani nemůže být, protože projektant nevidí pod tu zem, tak všechny ty problémy, které se na té stavbě vyskytly, například to, že stávající podklady nebo stávající sítě a podklady předané jednotlivými správci, Pražská plynárenská, TSK, PVK, nejsou dokonalé. Nejsou dokonalé z toho důvodu, že v období, kdy se v Praze ty sítě realizovaly, tak nikdo nedělal pořádně zaměření, je to pouze orientační. Vaší povinností při té stavbě je si polhutě sítí ověřovat. V případě, že provádíte výkopové práce v blízkosti těchto sítí, tak musíte i v určitých případech je provádět ručně. Tak to nás nesmělo zastavit. Zaplať pánbu, pan investor byl natolik seznámen s touto situací, že i přesto, že to znamenalo značné více náklady, tak rozhodoval velmi rychle, za to bych ho chtěl pochválit, protože se nám skutečně v té letní výluce na tramvajové trati a uzavření té komunikace Průběžné povedlo neuvěřitelný kus práce. Chtěl bych teda poděkovat mým kolegům, protože to není jen moje práce, ale hlavně mých kolegů. Ale teda k tomu snímku, tady vidíte, že už jsme tu část komunikace odřízli na pilotovou stěnu u areálu Aqua, to je ta žlutá budova nad tou pilotovou stěnou.
A v momentě, kdy jsme se tedy dostali na úroveň, dejme tomu, základové spáry té komunikace, tak jsme začali s obkladem té zdi, plus jsme tam prováděli ty práce na kanalizaci, plynu a vodě. A nesmím zapomenout, samozřejmě v Praze, díky tomu se můžete případně na tu prezentaci podívat, je mnoho datových sítí, ty taky nesmíme zapomenout, těch tam bylo kolem 40 různých kabelů, které bylo nutné přeložit anebo vymístit. A opět platí to, že nám samozřejmě správci koukali takzvaně pod prsty, jestli náhodou jim tu síť nepoškodíme, aby ten provoz datový a telekomunikační mohl být zachován. Toto je letecký snímek nebo snímek z dronu ze severní části, kdy se ulice Průběžná napojuje na ulici Na 50., která vede ke stanici metra na trase A Skalka, kdy jenom tady na této křižovatce bylo nutné provést 8 nebo 9 různých fází dopravních opatření, kdy postupně se ten provoz převáděl. Fakticky to ale znamenalo, že jsme určité částky komunikace museli pouštět v takových jako celcích, právě proto, aby tady ta křižovatka, která byla nejsložitější na ty dopravní opatření, mohla být co nejdříve v provozu, protože to skutečně, byť to bylo přes letní měsíce, znamenalo obrovský problém pro celý systém automobilové dopravy nebo celý systém dopravy v Praze. Takže za mými zády se nachází ta zmiňovaná stanice metra Skalka na trase A. A ten pohled je tedy na jih, kdy v tom pozdálí za tou žlutou budovou vidíte ten už nově zbudovaný mostní objekt, toho soumostí. Další takový snímek, který už je z fáze, kdy jsme měli vyndaná ty stará trubní vedení. Konkrétně tady je zrovna vidět práce na přeložce toho vysokotlakového plynu. Tady už vidíte, to je snímek někdy z konce srpna, kdy máme připraveno tu jednu část ulice Průběžné, už té nové konfiguraci. Vidíte, že ta zeď, o které jsem mluvil, ta zárubní zeď pilotová, už je téměř obložena těmi kábel bloky. A dokončujeme povrchy na té východní části té komunikace. Toto je pohled opět ze severu na jih. Tam, jak stojí ty kamiony, tak to je vlastně ta trasa takzvané jižní spojky toho městského okruhu. A je to tedy někdy z konce srpna. Všechny tyto tři snímky. Záměry jsem vám neukázal úplný finále, protože to úplný finále potom uvidíte a takový to porovnání, jak ta stavba vypadala na začátku první rok a jak vypadala těsně předtím s provozním 24. Tak mám pro vás připravený dva průlety dronem, který v některých okamžicích stopnu, abyste měli možnost se podívat, jak to vypadalo těsně předtím s provozním. Takže jsme se dostali do oblasti železniční stanice Praha Vršovice, kdy na tomto snímku je vidět most přes ulici Otakarova. Všimnete si tam určitě přes tramvajovou tráť, aby jsme ty práce mohli provádět, tak v nočních krátkodobých výlukách a jedné delší čtyřdenní výluce jsme museli postavit ochranný rám, aby byl zachován provoz tramvajové trati. Na dalším snímku je samotná železniční stanice Praha Vršovice. Tento snímek je někdy z dubna, května loňského roku, kdy tedy konfigurace byla zachována, bylo zrekonstruováno v tu dobu již 9 staničních kolejí. A chyběla ta poslední fáze a to byla traťová kolej číslo 1-2, to je ta kolej, která je blíže k té žluté výpravní budově. Rekonstrukce této stanice na rozdíl od mnoha jiných stanic byla specifická právě v tom, že se dělala na 3 stavební postupy. Takže když si představíte, že máte třeba pole, zoráte pole a jste nucení na něčem, co je zoráno na jedné straně, kde už něco vyroste, a na druhé straně ještě něco roste a vy musíte veprostřed něco dělat, tak ten přístup do té prostřední části byl velmi jako složitý. Bylo nutné zřídit 7 pracovních přejezdů, které musely být obsazeny z důvodu bezpečnosti přejíždění mechanizace stavební a nákladních automobilů a mixů a podobných
mechanismů potřebných pro to, aby se ta prostřední fáze, která je v podstatě sevřená mezi jejich zrekonstruovanou částí stanice a stále provozovanou starou částí stanice, tak to byl jako velmi složitý úkol. Investor ještě nám k tomu dodal takovou moc zajímavou záležitost, že chtěli odstranit pohyb pěších přes ty provozované části, protože tím, co jsem říkal před pár minutami, nebylo možné použít pro pohyb cestujících ten starý podchod, protože v ose starého podchodu se budoval komplet nový, tak jsme jim navrhli, že vytvoříme provizorní lávku, o které jsem říkal, že je nevýhodná, ale na nějaké krátké časové období je jistě bezpečnější, než aby lidé přecházeli úrovňově přes ty přechody, které původně byly navrženy v té projektové dokumentaci. Tenhle ten snímek je vybrán, protože hodně připomíná ta poloha toho snímku, to, co jste viděli předtím, takže můžete trošku porovnat, jak to vypadalo, jak to bylo navrženo projektantem a jak se nám to podařilo postavit. Tak tady ještě k tomu ta lávka. Na závěr bych vám rád ukázal, jak ta stavba vypadala na začátku, zhruba po půl roku, co jsme se pustili do té stavby. Máme připravené dva průlety dronem. Ty dva průlety zachycují časové rozpětí mezi těmito průlety je zhruba 3 roky. První půl rok výstavby pro nás znamenal především přípravu území, kácení, demolici stávajícího kolejiště nebo zbytků toho kolejiště, co zbylo po seřaděvacím nádraží Praha-Vršovice. A prolítneme si tu stavbu dronem, tak aby jsme viděli, jak to vypadalo po půl roce. Tento snímek nám ukazuje místo, kde se dnes nachází nová železniční stanice Praha-Zahradní město, ten významný přestupový uzel, jak jsem říkal, pražský S-Bahn, první pražský S-Bahn. Vidíte tady už zárodky nové nosné konstrukce toho soumostí a zároveň tubus toho nízkého a úzkého podjezdu, kde ve dvou silničních pruzích probíhala doprava jak tramvajová, tak silniční. Taky bych chtěl zmínit, to vidíte v té pravé části toho snímku, že jsme si po celou dobu výstavby snažili zachovat ty původní mostní konstrukce, tak aby jsme co nejméně omezovali dopravu, silniční dopravu v okolí stavby, protože jsme chtěli zachovat tu možnost přejíždět v rámci toho velkého rozsáhlého staveniště v té nové trase, aby ten pohyb automobilů a materiálů byl zachován a nemuseli jsme teda výrazně zatěžovat okolní městské a přímě městské komunikace. Tak. Zároveň zde vidíte zárodky nových nástupišť na Praha Zahradní město. V pravé části toho snímku vidíte základy pro dvě zajímavé technologické budovy. Jedna technologická budova slouží pro umístění zabezpečovacího zařízení pro oblast nově budované železniční stanice Praha-Zahradní město. Další budova je trošku složitější. Slouží v současnosti k zásobování elektrickou energií toho nového úseku té trati. Je to tračí mění na Zahradní město. Za tu tračí měnou Zahradní město vidíte pár červeno-bílých buněk, to je hlavní zařízení staveniště, kde se nachází ředitelství stavby a ten personál, který jako absolvent ČVUT vedu. Chviličku si to zastavíme. Když jsme mluvili o těch mostech přes stávající komunikace, tak toto je most v Korytech, kde vidíte již provozovanou část nového úseku. Byla to první nově zprovozněná, byla to velká sláva kolej číslo 102. A v další fázi výstavby tohoto mostu v Korytech prováděla firma stavby mostu, účastník sdružení. Po pravé straně vidíte zbytek původní konstrukce přemostění komunikace v Korytech, tak jak jsem již uváděl při tom, když jsme si prolétávali tou oblastí Zahradního města. Zachovali jsme co nejvíc těchto prvků, aby jsme mohli se po stavbě pohybovat bez nějakého vlivu na, nebo bez co nejmenšího vlivu na silniční dopravu v celé oblasti. Tak, poletíme dál.
Dostáváme se do místa, kde probíhaly přesuny, hlavní přesuny všech hmot, které bylo potřeba do stavby přivést a ze stavby odvést. Materiál, který se přivážel, byl především materiál pro železniční svršek, železniční spodek. A ta velká hromada, kterou vidíte tady po pravé ruce, tak to je vytěžený materiál ze všech mostních objektů, ze všech objektů železničního spodku, kanalizací. Zhruba 450 tisíc tun bylo odvezeno a přivezeno z této stavby. Zajímavostí je, že jsme změnili systém a způsob dopravy. Nezatěžovali jsme okolní komunikace dopravou silniční, ale odvážili jsme ve špičkových měsících až 2 vlaky denně do konečného umístění tohoto odpadu. Odpad to je očkový, enkový, betony a podobně. Postupně nám dron letí k oblasti Slavie. Pro fanoušky Slavie je to velký den. Ten velký den byl 13.12.2020, kdy jsme zprovoznili železniční zastávku Praha 1. Železniční zastávka Praha 1 je specifická především tím, že se podařilo tuto zastávku umístit do blízkosti fotbalového stadionu a dochozí vzdálenosti 200-300 metrů se nachází zastávka tramvají a zastávka autobusů. Takže tak, jak jsem už říkal, u zastávky Praha zahradní město, opět nám to umožňuje přestup na městskou hromadnou dopravu. Není to typická S-bahnová stanice, na tu jsme pyšní, to je ta na zahradním městě, ale je to klasická železniční zastávka. Poletíme dál, zkusíme to maličko zrychlit. Možná jsem zapomněl zmínit, a je to jako důležitá záležitost, že po celou dobu výstavby, tak jak vidíte, že po různých stranách zprava, zleva nám pořád jezdí vláčky, tak ty vláčky nám jezdí, protože investor chtěl, aby jsme po celou dobu zachovali co největší možnost pohybu osobní nákladní dopravy po stávajícím a případně nově zbudovaném kolejišti. Tady to na chviličku zastavím. Krásný příklad. Vidíte propojení již nového úseku do koleje číslo 102, provizorní propojkou z koleje 2 do koleje 102 ze stávající trati Praha-Vršovice, Praha-Hostivař. Postupně se blížíme do oblasti železniční stanice Praha-Vršovice. Vstupní branu do železniční stanice Praha-Vršovice od směru Praha-Hostivař do směru Praha-Vršovice je trojmostí přes Bartoškovu ulici. Opět, tak jak jsem již říkal na začátku prezentace, bylo nutné tento most realizovat ve třech fázích po dvou kolejích, už staničních, protože vjezdové vyhybky jsou umístěny před tímto mostem. Nejnáročnější část byla mezi již nově zbudovanou částí mostu a původní částí mostu. Pro zajímavost, výškový rozdíl mezi novou konstrukcí a stávající činil 1,40 m, 1,50 m. Tak, letíme mílovými lety do železniční stanice Praha Vršovice. Nacházíme se ve fázi výstavby, kdy jsme ji zdemovali původní podchod pod kolejemi. A zahájili jsme realizaci nového podchodu, který je umístěn ve stejné ose jako stávající podchod. Tento podchod, jak jsem ji zmiňoval, umožňuje propojení dvou městských částí, Nuslí a Vršovic. Tím jsme odstranili problémové přecházení pěších cestujících přes těleso železnice. Most Otakarova. Nachází se v blízkosti tramvajové zastávky Otakarova, proto se také jmenuje most přes Otakarovou ulici. Je to zvláštní konstrukce, původně konstrukce byla navržena jako ocelobetonová, tak jako ostatní mostní objekty na této stavbě. Zásahem památkářů a městské části došlo k tomu, že jsme tuto konstrukci ocelového komorového nosníku, spiradlového, museli zachovat. A docházelo tedy k tomu, že jsme odkryli postupně nejprve po dvou kolejích, pak po jedné koleji, opět z důvodu zachování provozu jednotlivé části toho mostu, které se opět po dvou a jedné koleji dávaly do provozu.
poletíme dál. Stavba v budoucnu naváže na připravovanou stavbu rekonstrukce Vinohradských tunelů, neboli tady v tomto místě nám stavba končí. Paradoxní je, že nejnovější Vinohradský tunel je podle inženýrsko-geologického průzkumu v nejhorším stavu, takže nejnovější neznamená nejlepší. A tato stavba by měla do 2 let propojit definitivně všechny zbudované části vstupu 4. železničního koridoru do uzlu Praha s železniční stanicí Praha hlavní nádraží. Tak to vypadalo před 3 lety. Teď vám pustíme nový dron. Začínáme dřív, protože během výstavby došlo k mnoha a mnoha a mnoha změnám. Jedna z důležitých změn bylo doplnění našeho projektu o rozložení dvojité kolové spojky na trati Praha-Zahradní město Praha-Malešice, která zároveň bude součástí nově připravovaného projektu Pražského S-bánu, neboli propojení nádraží nově vzniklého nádraží Praha-Zahradní město, Praha-Krč, Praha-Malešice. A došlo teda k mnoha změnám, doplnění tohoto projektu o 4 nové vyhybky, rozložení dvojité kolové spojky, 1,3 km dvojkolené trati, kompletní rekonstrukce železničního svršku spodku v tomto místě. Za úkol jsme měli především skoordinovat práce související s hlavní stavbou a s touto doplněnou stavbou. Tak, na chviličku zastavím. Vidíte komplet zrekonstruovanou trať dvoukolejnou, která končí v železniční stanici Praha-Malešice. Poletíme dronem dál. Tračí mění nám. Před chviličkou jsme si říkali něco o technologických objektech v oblasti zahradního města. Toto je tračí mění na stávající, která do doby zprovoznění nové tračí měny na Zahradním městě zásobovala tento úsek trati z Prahy Hostivář do Prahy Vršovice. Bohužel se nám nepodařilo přesvědčit investora, aby zachoval tuto velmi pěknou technickou stavbu, včetně všech technických zařízení, jako jsou transformátory a různé regulátory vedení tračního proudu. Finální konec stavby bude realizován tím, že tuto tračí měnu budeme demolovat. Letíme, podletíme lanový most a dostaneme se do území, které říkáme, že se jmenuje železniční stanice Praha-Zahradní město a průběžná. Průběžná, protože to je tedy ten významný přestupní uzel. Zastavíme na chviličku, před nějakou chvíli jsme si ukazovali pár záběrů, které byly z výstavby v té krátké 3měsíční výluce, kdy jsme kompletně zrekonstruovali, rozšířili a doplnili o prvky technické infrastruktury ulici v Průběžné. Tento dron je natáčen den předtím, než proběhlo slavnostní ukončení stavby, slavnostní zprovoznění stavby za účasti významných delegátů našeho státu. Tak, poletíme dál. Můžete sami porovnat, jak vypadalo to území před 3 lety, jak vypadá teď. Nová čtyřkolejná trať, nové mosty, tračí mění na technologické budovy v Zahradním městě na Edenu ve Vršovicích. Téměř zlikvidované zařízení stavnější je odvezené, všechny ty materiály, ty hmoty. Mezitím jsme doletěli do železniční stanice Eden, zastávky Eden. V zastávce bylo realizováno mnoho změn, proto bychom si měli tedy připomenout ty záběry, které jste viděli na začátku prezentace. A můžete si tady porovnat, jak vypadá současný stav oproti tomu, co navrhoval projektant. Došlo obecně na všech železničních stanicích a zastávkách ke změně designu zatřešení nástupišť. Jak už jsem zmínil, jde především o integraci informačních technologií, tak aby byly zakryté, aby nedocházelo k možnosti poškozování. Dál jsme provedli kompletní změnu povrchu na nástupištích, v přístupových trasách na nástupiště. Ke změn během výstavby bylo mnoho.
pro studenty ČVUT je důležité taky zmínit, že to není pouze o té technice, ale o té interakci mezi investorem, technikou, časem a realitou. A najít v takhle významném projektu symbiózu v přání klienta a v technických možnostech a v čase, kdy i klient jako zástupce vlastníka infrastruktury musí poskytnout svým pronajímatelům, kteří jezdí po té technické infrastruktuře, dostatek kapacit pro realizaci, tak je skutečně velmi náročná záležitost. Podletíme krásný příhledový most a dostáváme se postupně do oblasti železniční stanice Praha Vršovice. Tak zastavíme. Chviličku se podívejte, jestli vidíte nějaký rozdíl. A myslím, že když někdo najde 10 rozdílů, tak bude velký vítěz. Proletíli jsme přes most Bartoškova, přes Trojmostí Bartoškova. Opět na chviličku zastavím, můžete porovnat předchozí vizualizace prezentované před několika minutami se skutečností. Zároveň bych chtěl říci, že je mi velkou ctí se realizovat na takto velkém projektu na železnici. Chtěl bych poděkovat všem mým spolupracovníkům, kolegům, partnerům ve sdružení i objednateli investorovi stavby Správy železnic, projektantovi a všem složkám, které se podílely na realizaci takto velké zakázky. Pro mě jako absolventa ČVUT je to velká čest, že jsem po mnoha letech byl poctěn v realizaci takto velkého projektu. Začínejte všichni od začátku. Já jsem nezačal jako velký šéf, ani se za velkého šéfa stále nepovažuji. Začal jsem jako mistr, pokračoval jsem jako stavbovedoucí, až jsem se postupně přes různé firmy a různé projekty dostal k takto významné zakázce. A přeju vám do vašeho života mnoho štěstí a pevné nervy při studiu takto náročné školy, jako je ČVUT, stavební fakulta. Děkuji za pozornost.